Ano, všem a vítám vás u dalšího Dark Souls Remastered. Jsem si chtěl jít semka do New Londa pro duši Firekeeperky, aby jsem si mohl vylepšit svůj jestusku za kamerou, samozřejmě, jak jinak. Ale tady jsem byl přepaden. Já teďka nevím, jestli vůbec mám binokuláry, a jestli mám dalekohled. A jestli jo, tak jde. Nope, nope, nope. Nemám, ale když vezmu jako šíp, Luka šíp, jo, tady. No jasně, že nemůžu používat longbow. Tak vidíte tady tohle čulibrka. Pamatujete si, jak to, jak na začátku ve Firelinku nás přivítal ten chlápek, co tam říkal, zazví na dva zvony a něco se stane? Jo. Tak on se rozhodl se jít semka dolů do New Londa a tady nás napadnout. Nicméně já mám k tomuhle trošku jiný návrh. Co ty hajzle? Tvůj štít mi odrazí Claymore, jo? Ale si myslím, že ty končíš právě. A zůstaň ležet. No, takže on se z toho už úplně kompletně sfoknul. A rozhodl se, že na mě zautočí. Tady tohle, co jsem dostal, je důležitý, protože tady jsou duchové, které nejdou jinak zabít. Nicméně o duchy nemám zájem. Já tady mám svoje 4 Humverbony. Vezmu tu, vezmu duši Firekeeperky a zdrhnu. A jinak tohle bude konec téhle části videa z jednoduchého důvodu. Já tady totiž potřebuji nafarmit trošku large titanite shardu, aby jsem si mohl. Jo, to jsou ty duchové, to jsou ty duchové. Tak. A kurňa. Já jsem mrtvej. Sakra. No, že ti to trvalo, než jsem se utopil a omeno zemřel. Jsem doufal, že stihnu sebrat duši Firekeeperky a zdrhnout bonfire. Jo, vidíte, že ten chápek už je tady jako není, že už to má za sebou, ne, už se nevrátí. Nicméně takže jste viděli, jak jsem tam slavně chcípnul. Vy jste to neviděli, kdyby tam nebyl tam ten blbec. A tím je tohle vyřešeno, tohle je konec tady tohohle mini úvodu a přepnu na sebe, až půjdu do San Fortress, aby jsem to tam vyřídil, ale už jsem to zkoušel jsem natáčet, ale Claymora plus 7 nestačí, potřebuju tam Claymoru plus 10, takže na viděnou, až tam budu. Ale všem a vítám vás zpátky, jak jsem slíbil, tak jsme před San Fortress, Claymora je na plus 10, což je super. Protože, jak jsem říkal, tady to nešlo. Myslím si, že kdybych si dal Crimson set, tak by měl být úplně v pohodě. Ten se našel, jo, ten se našel dole v tom, v Lighttownu. S nějakou Charimari hokus pokus magii. Musíme k tomu vzít kaťata. Ne, kaťata jsou moc těžký. Kaťata teda, ne, ale kolik váží? 3-6, no. To je asi to nejlepší. Ale já vezmu tady tyhle boty, což ale nejde k tý robě úplně. O trošku těžší. Ne. Tohle úplně nepůjde k sobě. Je hmotnostně. Jo, ok, tak tohle je náš nový set. A s tímhle se můžeme vypravit do San Fortress, což jako je jeden, je velká osina v zadku, stejně jako Blighttown. Tady je to o pastech. Protože tady se nám krásně otevřelo, jak jsme se zvonili na druhý zvon. Vidíte tady tuhle věc na zemi? No tak to je past. A vidíte, tamhle je první obránce, tamhle je druhý. Tak kluci, jdete? On všechno zblokoval, když byl k tomu zády, jo?
No, výborně. Tři rány a je dole. To se proti těm pěti nedá srovnat. Výborně. A jinak to, že je prostě tam tyčko o tolik rychleji dolů, o dvě rány rychleji, tak to je, že jsem prostě dal Claymoreus plus, jo, jinak tady startujou ty šipky tady z téhle džulky ve schodech. Tak to je jenom díky tomu, že jsem vylepšil o tři moji zbraň. A vidíte už, jako tady jsou pasti. Vy, co jste hrávali Crash Bandicoota, no, tak vám to může připomínat některé tamní levely. Vidíte, že tady je další šmejt na tom. Pokud se nepletu, tak tady je někde, co střílí elektriku. Jinak tam dolů do vody nejdu, jo, tam jsou další. Už mi našel ten s elektrikou. Odkud mě viděl? Jo, tamhle ze zhora. Jo, tamhle dole je Titanite Demon ve vodě, mezi sloupama. Ne, to jsem nechtěl. Ne, to je špatný úhel. Tady je ten Titanite Demon. A jako tam dolů nejdu. K tomu mě nikdo nedonutí, aby jsem si šel dělat nervy tam dolů. Jak nás tady snajproval ten náš milej ještěr? No tak jako nás chce snajpřit tady. A doufám, že vidíte to, co je na tou truhlou. Další past. Tahle pevnost je really? Large Satan Shardy, který jsem teďko farmil dole. A hele, kamar... OK. Tam nejdem. Jo, tady to vlastně chceme rozbít. Protože tam bychom měli pak zachránit ten písíčko. No to nezabilo, jo? Ty koule... Jo, moment, tady je questlina. Tady si počkáme, až to projede. Rychle utíkáme zatím, a tady... Vidíme, že tady jsou nějací fajní gentlemani, co nám to chtějí zase kazit. Au, šmejde. Tak jsme se navzájem trefili a ty končíš. Mnohem lehčí, když je tam na tři hrány. A tady máme cibulkového bro. Ziegmeier. Počkat, Ziegmeier? Jo, Ziegmeier. Takže Ziegmeier si nám představil, řekl, že je celkem v hajzlu, protože naběhl hlavou proti zdi, no spíš proti koulím, které nedokáže předběhnout, a tak tady sedí a zvažuje své možnosti. Možná bych mohl zkusit nějaký kotolit. Ne, žádné šance. Zamotala by se mi hlava. Vlastně by se mu zamotala kebule, kdyby zkoušel dělat kotrmelce. Jo, Ziegmeier of Katarina, ostatní rytíři Kataríny. A už jede. Tak to jsou spíš tanky, než cokoliv jinýho. Tak. A už skáče ze zhora další. Ono, co musím se dostat nahoru a sebrat tamto. A... Ty dostaneš. A sebrat tam před mě. Ne, tam tudy nejdu. Já slyšel výtah. Jo, to je tenhle ten výtah. Počkáme si na kouli. Vím, že se postupuje tady tou dírou s mlhou, kudy jsem šel. Tak dobrý, tady je truhla. Ring of Steel Protection, ten snižuje veškeré utržené fyzické poškození.
Tam až tohle skočí dolů. Skočíme taky. Dobrý, to mi skoro nic nevzal. Shuttle. Je krátký zahnutý meč, který používat nebudu, protože je na dexteritu. Nějak Ziggy, ty sedíš hodně špatně tam nad tou propastí. Jo, jako já nevím, ale přijde mi, že jako mám furt ten mikrák furt daleko od huby. Ono by možná bylo lepší rozložení monitor mikrák a takový. Kdybych to měl blíž k sobě. Tak, koule je v čudu. A to musím stihnout, to musím stihnout. Uf, to bylo těsný. Tady je past. Zkuste hádat, kde je otvor za náma. Sice jsem něco málo dostal, nějaký poškození, ale co to je? Moment, tady to jezdí, že jo? Jo, tady to jezdí. A honem, honem nahoru. A teďko ale přemýšlím, jo, myslím, že tudy? Myslím, že potřebuju, aby to jel. Jo. Udělal tam díru? Já bych řekl, že jo, takže to je dobrý. Jsme si otevřeli, co jsme potřebovali, a teď to potřebuji otočit dozadu. Tak ještě jednou. Potřebujeme to dostat někam, kam to nebude střílet na nás. A teď můžeme se vyhnout semka. Tam je nahoru cesta, koukám. Ty jsi to přežil, jo? Ty parchante jeden. Tak díky tomu, že jsem semka poslal tu kouli, tak se mi otevřela cesta sem. Což se nám hodí, protože tady máme někoho s velkým kloboukem, který očividně čurnul Brumbálovi i z pracovny. Takže tohle je kouzelník Bitlehead Logan, který nám řekl, že máme kliku a je zvláštní, že jsme ještě máme při smyslech a že když ho osvobodíme, tak nám dá vědomosti a kouzla. A proto použijeme Master Key. Tak mistře je s velkou hlavou. O nebesa, děkuji ti, jsem zachráněn. Takže říkal, že je rád, že může pokračovat ve svých cestách, ale že nejdřív se vrátí do Firelinku, aby tam urovnal své věci a naučil mě něco kouzlit. Oh, čau. Nevšimej si mě. Jdi dopředu. Půjdu potom. Budu v pohodě, mladíku. Já spíš mladice. Takže tady jsme zachránili dalšího čaroděje. Tak otevřeme klec s mistrovským klíčem, běhneme do ní. A duše hrdiny, což jako je jedna z největších. A duše hrdiny jsou hodně cenný, ale teď ji nějak nepotřebujeme. Co ovšem teď potřebujeme, je vyběhnout zpátky nahoru. Což je v pohodě. Jo, tudy už ty koule nejezdí. Což mi připomíná. Zastavili jsme koule, takže mistr Cibulka může projít bez toho, aniž by dělal kotrmelce. Furt říká, že by mohl zkusit nějaký kutálení, když jsem už mu to zastavil. Nevadí, tak ho tady necháme. Úplně nevím, jak tady v jedničce
jsou přesně ty questliny a teda a teda. A on jsem spíš Dark Souls 2, Dark Souls 3 hráč, než Dark Souls 1. Zase ten výtah. Skřípání. Tak počkáme si, jestli něco náhodou nevyjede. Dobrý. A už jsem v hajzlu, jsem v hajzlu. No je, halo? Jak to, že ta koule najednou jede tam kam? Ono se to otočilo? Ono se to samo otočilo? OK. Zajdeme si do filinku, protože jsem si vzpomněl, že na jeden boss fight chci jedno specifické kouzlo. Můžu prozradit rovnou, že to bude boss fight s Gravelordem Neatem. A ty, co Dark Souls jedničku znají, tak ví, že se tam musí skočit a že se přitom ztratí asi tak polovina životu. To kouzlo samozřejmě redukuje poškození spádu, takže je celkem jasný, proč to kouzlo chci specificky na ten jeden boss fight. Kvůli tomu budu muset samozřejmě upravit trošku svůj build, že budu muset mít jeden slot na kouzlo a budu muset mít inteligenci na to, abych mohl vyčarovat právě to kouzlo. A proto jedu do filinku. I můžete nám vítat. Stygu, nemáš duše. Já vím. Stygu, ty fakt nemáš duše. Já vím. A kde je problém? A jak to chceš udělat? No, vzhledem k tomu, že jsem sebral právě jednu velkou duši hrdiny za 10 litrů. Já musím zjistit, kde je ten Logan, kde se schovává. Abych mu... Oh, tady je. Tak, vezmeme si svoji duši za 10 litrů. Při nejhorším použijeme nějakou boss duši. Asi motýlka. Tak, jak říkám, 10 litrů. Čau. Očekával jsem tě. Jak jsem slíbil, buď uzdět své kouzla. A jo. No, bojím se, že se nemůžu učit. O, takže nejsem prý chytrý. A ty jsem... I was waiting to tell you. And he tells me that he has you to thank. Well, we are both in your debt. He's just over there. O, takže ty mě nechceš učit, jo? Takže ty mě zase nechceš učit. O. Já potřebuji, myslím, 10 inteligence. Mám 9. Potřebuji 10 inteligence a mám 9. A na level mi to jen tak nevystačí, že? Ajajajajajaj. Potřebuji jeden jediný level. Tak co zabiju? Co půjdu zabít? Půjdu zabít pár kalciových hochů, to znamená kostlivců tady. Ty jsou nejbliž a dávají poměrně solidní duše. Samozřejmě... O! Oh. Fremte, ty už jsi tady. OK. Nazdar. Ty jsi ten, co se zazvonil na zvon probuzení. Se nesmrtelný had, hledač krále Frem, blízký kámoš velkého pána Gwyna, vyvolený nemrtvý, kdo si zazvonil zvonem probuzení. Rád ti řeknu svůj její osud. Hledáš takové osvícení? Asi jo. Dobře. Tak jsem rád, že můžu sdílet. Vyvolený nemrtvý. Osud, tvůj osud je nastoupit po Lordu Gwynovi. Tak můžeš propojit ohně, zahnat tmu a zvrátit prokletí nemrtvých. Aby si tohle dosáhl, musíš navštívit Enerlondo a získat Lord Vessel. OK, tak nazdar. Takže máme prostě najít Enerlondo, zabít i tam pár enemáků, získat Lord Vessel a nazdar. Tak tady kalciový hoši, hodilo by se mi, kdybych měl spíš nějakou tupou zbraň. Nebo taky ne. Jo, po 50 duších to úplně nepůjde rychle. To farmení. Naštěstí mi fakt chybí jenom jeden level. Kdybych narazil tady na nějakého velkého kostlivce, tak... A, tady jeden je. Čau kámo. Můžeš mi pomoct? Děkuji.
Jinak mám jednou kámoši, který si upirátil Dark Souls sedničku, aby to vyzkoušel. No a co první napadlo je, že se půjde podívat na hřbitov. OK, kostlivci většinou nejsou moc obtížní nepřátelé. Ne však Dark Souls. Tady je dalekohled. Tady je dalekohled. No jasně. Jsem úplně zapomněl. Dobrý, své duše máme. Máme na to level, ale obávám se, že nemáme duše úplně na to, aby jsme si mohli koupit za nějakých asi 6000, 8000 odhaduju, že to bude stát to kouzlo. Ajajaj. Na tohle jsem úplně zapomněl, asi při nejhorším budu muset obětovat nějaký ty boss duše, jak jsem říkal. Buď boss duše, nebo buď boss duše, nebo už možná to kouzlo ani nebudu moc koupit. Nevadí, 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 takže ty vohol, to už máme 17 minut a to jsme se zase nikam nepohli. Nechci reinforce weapon, chci level up. Inteligence, myslím si, že desítka je tak. Dark Souls 2 i 3 chce vždycky kouzelník, aby vás učil kouzlit 10 inteligenci. Ne, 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 no šajse. Big Hat Logan. Big Hat Logan. Aha. Patnáct inteligence nebo víc, no. A on ani nemá to kouzlo. On ani nemá to kouzlo, co potřebuju. To je vlastně ten blbec, co stojí vedle nás, tak má to kouzlo. Fall control. A kde se dá koupit schválně? Aha. Fall control. A tam mi ukázal něco jiného. Fall control. A pak je fall control. Ty vole. Jo, dobrý, tenhle mi to prodá. Dobrý, tady tomuhle potřebuju 10 a fall control je za kolik? Za 1500 jenom? OK, ten chce jenom 1500. Takže dáme ještě jednu obíhačku pohru. Ne, nedáme, na to jsem moc slíný. Ne, duše motýla. Chceme je motýle. No, 1200, to je ono, to je ono. Dobrý. Tak koupíme fall control. Jo. That will do it, to bude stačit. Dobrý, takže fall control máme, jsme ani na to Logana nepotřebovali. A jak říkám, budu potřebovat na tady to kouzlo nějakou inteligence a jeden attunement slot. Když se koukneme, zatímco pojedeme výtahem, tak fall control 15 inteligence, takže 5 levelů do inteligence a asi 1 do attunementu. To znamená 6 levelů, což jako není úplně sranda. Nicméně musíme zabít nejdřív Orcina se Smaugem, pak Fenrlondo ještě Gwyndolina, což jsou dva bossové, což jako by mohly být takový 4 levely. Po cestě bychom mohli nazbírat 5. nahoru na Sand Fortress, za Iron Golem a další dva, jak vidíte. Říkám, než opustíme Ender Londo, tak bychom měli nazbírat tak 600, takových 8, 9, 10, i 10 levelů úplně v pohodě. Tak kolik máme hodin? 16.30, natáčím nějaký 20 minut, plus asi 3 minutková epizoda tam ze začátku. On totiž natáčím 3.1. a on totiž jako samozřejmě v době natáčení toho, tyhle myslím 7. epizody, jsou venku teprve 3 epizody na YouTube. Že to chvíli potrvá, ale v 5 hodin, to znamená za půl hodiny. Jiný je hokej energie proti kometě. 1, 2. A to minulo, oh. Dobrý, jednoho mám, jednoho goměj. Vedle. A já do toho naběhnu. Já do toho naběhl. Well. A to jsem si dával humanitu, když jsem farmil v Blighttownu, aby jsem si mohl nakindlovat ohýnek a měl víc léčení tam. Well.
Tohle úplně nevyšlo. Takže pokračujeme dál. A epizoda je taková roztrhaná, no. Nejdřív jsem byl dole v Blighttownu, pak jsem zkusil Sand Fortress, cípl jsem, došel jsem si pro magii, vrátil se do Sand Fortress. Jo. Tak pojďte, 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 kluci, nemám na vás celý den. Aha, tak tohle tě prolítlo. Dobrý cheat kód. Tak a ty jdeš dolů. Nevím, co z vás padá, ale asi nic zajímavého, když mi nic nepadlo. Hele, tady jsem zapomněl item. Duše odvážného válečníka. Tak to se hodí, to je nějakých 5000 soulů, bych řekl. Říkám zase, nebudu úplně prozkoumávat naplno tady Sand Fortress. Neznám, co je kde a takový. Tak jedna, dva. Koušeš rychle, hajzle. Tak rychle dovnitř. Jinak tady jsou sochy stříbrných rytířů, Lord Aguina. To je napevno zajímavé. Děkuju. Uf. Tak tohle bylo těsný. Tak naštěstí máme Estusku plus 3, takže mě to spolehlivě v klidu léčí. No vidíte, proč je tady tenhle šmejt nebezpečný. Tak tohle jsem asi podělal. Kobra, co hází blesky. No to mě podělej, fakt. Je to ty Japonce napadlo. Tak, tři šipky. Dolů už nepotřebujem. Že pak je tady nějaká zkratka. Jo, tady už to vlastně nejezdí. Ale už je to jakoby odkloněný. Jo, tady ještě ne. Tebe to netrefilo. Ale zadek taky máš. Takže tě můžu probodnout. A je dole. Tak určitě. Tak určitě, hro. To víš, že mě to trefí. A pryč, rychle nahoru. Way too close. Já myslím, že půjdu tudy. Aha, to je. To bylo semka takhle. Tak, tohle dopča. Jako ne, že bych to nějak potřeboval, ale ona je cesta stejně tudy. Jo, vidíte ty bot. Vidíte, teďko jsou šípy na straně. Dávaj si nám. Si různě ty šípky tady. Další kivadlo, jo. Tak dobrý, kivadla máme za sebou. Tamhle je jeden a tady je druhý. Tenhle by, myslím, mi vběhl dozad, kdyby jsem si nedal pozor. A schovává tady něco totiž? Asi ne. Jak říkám, nechci úplně prozkoumávat, neznám, nevím. Takže tady celkem dost tajemství. Tak jedna, dva, tři. Lars Saitanajšár, hej, ten už nepotřebuju na Claymoreu. Ah, elektrikář přišel. A nic nedalo. Proč slyším jakoby cvrčky? Jo, hádejte, co je tady za problém. To, že je tady elektrikářská kobra a tady je past. Naštěstí kobra elektrikářka jde zabít.
Takže si pomstíme, tady nic není bohužel jinak, jenom možnost pomsty. Tady je samozřejmě past, kterou jsem zručně oběhl. Tady je druhá. Ale jdeme projít bílou stěnou zase. A jsme nahoře, tamhle jeden obr, co hází ty věci dovnitř. A, takže už jsme na vrcholku Senovy pevnosti, což je super, jinak sem dopadají explozivní věci. Jak je to očouzený černě. Jo, už hází obr. Tak, koho máme tady? Tady máme velkýho zadělanýho rytíře. Ten je k nám zády, tak ho rušit nebudeme. Něco nás snajpí, což je jako taky nepříjemný. A tady je někde ale schovaný... Nejbon... Jo, už ho vidím. Protože ona je tady díra ve stěně. Tak co uděláte? Samozřejmě skočíte dolů. A najdete bonfire. Což znamená, že jste našli záchytný... Ale no tak, ty rány si odpustí. Tak ty boho, ty rány jsou moc hlasitý. OK. Já teďko nevím, kudy se... jako čistě... Jo, to jsem tady zase zpátky. Jo, takže tady je takhle schovaný bonfire, který si chcete vzít, protože nechcete běžet zase skoro až od Ondrého. Hodo ze zdola. Jo, vidíte, že ty obři se tady opravdu snaží, tamhle je zvon probuzení. Tamhle jsou všechny ty země kolem. No a tady tohle gentlemana už jsme potkali, když byl stražil dole Firekeeper Soulu, ale není s ním úplně moc velký problém, jde dolů poměrně snadno. Tady stráží totiž žebřík. A když se dáme po žebříku dolů, tak možná najdeme něco zajímavého. Takže tu horší část se nový pevnost... princ Ricardo. I když vypadá jako Oscar spíš, tak je to princ Ricardo. Pokud se nepletu. A ani nevytáhnu mu svůj rapír, jo? Nicméně teď kot zemře a dá nám svůj rapír, jak jsem říkal. Tak co máme tady? Dvě truhly, to zní super. Divine Blessing, jasný, to vylečí či životy naplno a odstraní všechny špatnosti. A Rare Ring of Sacrifice, co znamená, že, je ne, že ne, nezemřu na krs, že nedostanu penaltu za to, že jsem prokletej. OK, jak tady vidíme celý ten svět dole pod náma, různý ty hradby a tamhle za náma nahoře je další hradba do Enrolando. Kam se vypravíme, jen co porazíme místního bosse, což jako možná ani nebudeme dělat my sami. Já si možná totiž u bonfireu hodím humanitu, abych vyvolal speciální NPCčko, který je schopný zabít toho bosse samo. Jmenuje se také Ron Tarkus, ten kdo ho umí zabít sám jakožto NPC. Takže už asi tušíte, že Black Iron Tarkus je od přírody drsňák. Tady se dělá skok. To znamená, že... nulový equiplou, teď máme ty skoky lepší. Jo. A tady máme rytíře. O, co? Co? Kdo jsi? A další nemrtvej. Já jsem vyškrabal, jsem sponsor sám. Takže že tenhle zkusil to zdát, vylíst zdolat se novou pevnost, ale neuspěl a jo. Ty si myslíš, že jsi jiný, že to dáš, jo? Tak ať ti pomůžu. Černé firebomby, Green Blossom, zajímavý. Large Sight and Shady samozřejmě prodává. Tady prodává nějaké meče, zbraně.
A hlavně Katarína Set. Což? Nic? A co jsi říkal o tom být nahej, když jsem zrovna nahej? To nebylo úplně nejchytřejší od tebe. No, ještě mi chybí ten meč a štít. Jak říkám, ty, co neví, proč nosím štít na zádech jenom, tak je to kvůli tomu, že mi doplňuje staminu. Tak já si otevřu své duše, co jsem našel. Tak tohle bude 5000. A ta druhá bude za 10. Ne, za 8, za 8. Kvílek si asi necháme zatím. Takže máme 23 litrů. A chceme si koupit zbroj a helmu Kataríny. Co tady je? No, že to mám něco zkusit sám. Jako, tady zbroj patřila Cibulkovi, teda nějakému Cibulkovi, který to nedal. Tady opatrně se běhneme dolů, protože myslím si, že tady je něco zajímavého. Ale nevím co. Takže to bude určitě dobrý. No je tu kobra. Jedna, dvě, kobra down. A to je myslím klíč k tomu. Big Head Loganovi. Jo, tady nechceme spadnout. Což je jedno, protože jsem si schválně pořídil ten, na začátku ten Master Key, abych mohl otevírat různý zámky bez toho, aniž bych potřeboval nějaký klíče. Samozřejmě to neotevře všechny zámky a teda třeba ty příběhové, jako, no, řekněme příběhové oblasti, aby někam nelezl dřív, než mám. Tak zase zpátky. Aha. Bych mohl zkusit skočit i tam. Hle. Ale já to radši vezmu semka. Naházím zase na sebe svoji zbroj. Tak, raz kres šíl. Ow, ow, ow. To je vůl. On to hodil přímo na mě, když jsem se oblíkal. Radši dovnitř. Radši dovnitř. Krimzem a... A hele, tady je náš starý známý. No i dole z kostela. A ten taky posiloval jako já. Ale ne tolik jako já, takže jsem ho zabil. Tady nic. Já bych se potřeboval dostat na kobylku tamhle těm, čili brkům. Ale úplně nevím kudy tyčko, jo. A tohle je hodně důležitý. Tohle je hodně důležité, já myslím si ale, že... Tohle je totiž zkratka. Ale já nevím, jak se otvírá. Jo, tohle je kejčký. To neuknete? Vlastně dovnitř, ono vás to zavře. Protože tady nefunguje rychlé cestování. Zatím, jo, vidíte, že tady jsem nechal nějaký předmět, tady určitě jsem nechal nějaký další. Tak se dá si semka. Vlastně hned ke vstupu. No to si děláš srandu. To si děláš srandu, že mě vykombili. Jak mi to tělo spadne ještě úplně někam dolů do hlubin. Christoph Artorie. To budeme potřebovat časem. OK, myslím si, že duše jsem tam neměl. Takže já si nahodím asi jednu humanitu, abych mohl vyvolat Black Iron Tarkuse a že bych se šel podívat na boss fight. Když já jsem si chtěl, než půjdu do Ener Londo, tak jsem si chtěl vlastně mě nakoupit nějaký ty spotřebáky, by se dalo říct. Ajajaj. Jako ty duše mě nějak netrápí, těch 2700 duš to už teďko není moc. Viděli jste, že když jsem na hrubitově tam dělal kolečko, tak už jsem měl hned 1000 duší jako nic. No, teďko ty duše budou lítat trošku jinak.
Takže jsem se mýlil, Cage není úplně k tomu, abych zachránil Big Head Logana, ale aby jsem se otevřel zkrátku. Což se jako vyplatilo, pokud se ptáte mě, a dokonce duše mám tady. Tak duše obnoviny. Tak a pokračujeme nahoru. Opět úzké lávky a takový, samozřejmě bez zábradlí v nejlepším stylu Dark Souls. Vidíte, že tady je to celý očouzený. Tak tady je jeden kušník, hajzl. Tak tamhle už je. Ale teď potřebuju zabít tohodle, obra. Protože ten by mi znepříjemnil boss fight. Ty boho, co ti chytá za rage, bro? Jsi horší než Cezar, když se naštve. No a pak se unavíš a zemřeš. No tak ty seš, jeli to. 3000. Tady to mají chunk, nice. A vidíte, tamhle už je samotný Iron Golem. Samozřejmě, když uděláte kotrmezu takové obří koule, tak se hned rozpadne. Akorát, kde je ten? Kde má Tarkus Summon Sign? A tady ve věži, tamhle ten kostel. A tady je Iron Tarkus. Vidíte ho, Great Sword, obří štít, těžká zbroj. To je Mr. Black Iron Tarkus. Jmenuje se Iron Tarkus, ale jeho se jmenuje Black Iron. Takže se mu říká Black Iron Tarkus, jenom doufám, že se cestou nezabije. Dobrý, už běží, vidíte, je to rozený tank, jo, zatímco já jsem spíš takový YOLO DPS, co moc nevydrží. A tamhle máme golema. Tarku? Lekajri? Tarkusi? Tarkusi, hilfe! A už je tady! Už je tady hrdina dne! On ho zamáčku do země, to si děláš prdel. O, to je ono, semka tě potřebuji. Au, mě nezamáčka, ale já nejsem Tarkus. Bych ho potřeboval schodit na zem, ideálně. Jsem mrtvej, mě teďko hodí mimo. O, dobrý, nejsem mrtvej. Jinak, i když je to golem, tak krvácí. No jasně, tohle, to mě trefilo určitě. Ne, on spadne, ale na špatnou stranu. Čili doufal jsem, že bych ho mohl schodit to právě tady dolů do propasti, aby ho to instantně zabilo, ale to se nestane, máme jádro železného golema, bohužel Tarkus se nějak zarazil tak hluboko do země, že tému se z toho nespamatoval. Máme 40 litrů z něj, což znamená, že se dotkneme tady. Prozkoumáme kruh světla a uvidíme. A máme tady okřídlené démony. A když to zpočátku vypadá divně, tak mě chytnou pak každý za jednu pracku a odnesou mě nahoru na útes. Jinak vlevo vidíte takovou věc, to jsou Dukeovy archivy, kde sídlí sít. A tady máme Enrlondo. A tohle jsou taxíky. To je taxislužba místní, která nás později zautočí. Zase na kopci jste viděli archivy, kam se podíváme. Tak. Takže jsem byl doručen do Enrlonda.
Pokud byste se chtěli vrátit, tak. Chvíli počkáme a promluvíme a oni nás zase vezmou zpátky. Takže dobrý. A tamhle ve velké katedrále se schovávají dva dobří chlápci jménem Orsín a Smaug, a kteří stráží iluzi princezny Guinevere. Hashtag Amazing Chest Ahead. Takže to nás čeká v dalších dílech a tady máme obry. Gianty, kteří prostě patří mezi to, kteří patří mezi trošku větší rasu, než je člověk. A tři kusy jejich zbroje tvoří součást takzvaného Giant Deada, což je ultimátní PvP build. A jak vidíte, nám jdou nám velký ohníček a máme tady dokonce i novou Firekeeperku. Skvělé, co nám řekne, to je místní. O, oh, ty jsi zácný naštění. Vítej v ztracem městě Sanro. Anu. O, ty jsi zácný návštěvník. Vítej ve ztraceném městě Enrolando, vybraný nemrtvý. Pokud chceš postupovat ve šlepých lor, tak vynájdi tamtudy a zjistíš, co a tak. Tak Estusku nemůžeme vylepšit, ale můžeme si vylepšit trošku naše levely. Stamina a životy. Sakra. Nám ty životy jen tak nevychází. To znamená, jdem zabít něco. Máme 10 těch Estusek. Máme, dejme tomu, 3 čtvrtě hošky natočeno. Proč se rozlínou trošku po Enrolando? A vidíte, jak tu sochu za těma dvěma fajnýma gentlemanama? Tak to je socha a zabijáka draků Konstina. A samozřejmě obry nenapadne nic lepšího, než na mě zaútočit. Ale nejsou to takový trojáci, zemřou na 3 hity stejně jako jejich jako strážci v předchozí oblasti. Hej, lovečci, jdete spolu? No jo. Tohle je trošku problém. Dva velký parchanti spolu. Problém vždycky zaručen. Mám humanitu, tak nechci o ní úplně přijít. Tak, tenhle trik jsem musel postoupit, abych zabil tam toho. Tak, teďko už bych to měl dostat bez hitu. No, ten už se kymácí. A prosím. To se jako vyblokoval štítem, jo? A vidíte, že za jednoho už je 1500 duší, takže jako... Tady už se s tím kluci nemazlí a tamhle u Orncínovy sochy je truhla. A v truhle je určitě něco dobrýho. A to dobrý je... Démonský Titanite na vylepšení boss zbraní, který si stejně ani dělat nebudu. Ani Artoriovu dvouručku. On Artoria sice jako byl dobrý rytíř, o něm se dovíme jak si něco později, ale je jako, že inspiroval chlapky k tomu, aby založili jeho fanklub, a který nakonec skončil tím, že se mlátili navzájem. Tady jsem myslel, že se schovává truhla, to vypadalo z dálky. Tady máme vlastně jeho kolegu, který mu budeme čelit. Dragon, teda Executioner. Dobrý kotou. Popravčí Smoke. Není to Big Smoke z toho, a ze San Andreas. Ale je to prvý taky. Jedna. Prej chyběla stamina. Jedna, dva. Jednak když jsem tohle hrál poprvé, tak jsem si pořídil Greatsword Giant Shield, jejich štít. Vidíte, že Smoke je trošku tlouští. Jinak když jsem to hrál poprvé, tak jsem si pořídil Greatsword s tím, že to bylo něco superového a byla to malá pižlačka, co měl Tarkus. Velký špatný. Vidíte ten řetěz směrem ke mně? Vidíte, že tahle truhla vypadá nějak divně? Že hejbe víkem. Dámy a pánové,
Vy, co jste dokoukali až semka, tak vám představuju Mimika. Hele, koukej. Hodí na něj lovit talisman, trůna se otevře a já ji můžu vybrat. Krystalová halberda. No a samozřejmě teďko vám ukážu, jak vypadá Mimik takhle. Kdybyste ho zkusili otevřít, bez, tak vás sežere. Je to dobrý, byl by to dobrý člen Klauzubovy jedenáctky a může vás chytnout i v boji. Myslím si, že už mi z něj nic nepadne. Nepadne mi z něj jeho hlava, to je škoda. Vůbec jsem tu nerolnul. Ne, vůbec. Vůbec mi nepřijdou divný hitboxy, vůbec Dark Souls. Ovšem myslím si, že tudy dál nechceme jít, protože tudy bych směřoval akorát k sítovou archivům, který budou zatím ještě zapečetění, dokud neodezdám Lord Vessel, který získám od jo, toho k sítovi. Tam ještě nechceme do archivu. Což musím nejdřív získat Lord Vessel tím, že porazím Orsina se Smaugem, pak si dojdu pro Gwyndolina a než opust dojdu si asi do archivu pro Sita a pak to pak až si uchytím v archivech, co se týče bonfireů, tak se vrátím semka a zabiju zdejší Darkmoon Firekeeperku a to jenom kvůli tomu, že potřebuji její duši, abych měl lepší healy. A koukám, že mi to jen tak nevychází. Takže já vám děkuju za sledování. Budu rád, když dáte palec nahoru, komentář či odběr. V popisku videa máte můj Facebook či Discord. Budu rád, když se stavíte. A u dalšího videa zase někdy. Aloha!